čau lidi, já vás vítám u dalšího videa. Dnešní video bude z Football Heads 2014 Premier Legend, nebo jak se tam píše. Jsem tu z Legice 97. Ahoj. A už nejsem Lagi. Jak se jmenuješ teď? To poznáš čas. Matýsek, že jo? Jo. Jo, takže jsem tu s Matýskem a budeme hrát to, co jsem teď řekl, Football Heads. Takže můžeme... Jo, já si beru... Já nechci být černý. Jo, tohle si beru já. A ty si ber jakýho? No, ty si bereš teda... Já chci být blonďák. To je rasismus vůči blonďákům tam... Tam je zrze. To není blonďák. Hlavně, že tam mají zrska, ale blonďáka ne. Hej, já chci blondýnu. Není. Hele, Chelsea, Arsenal, Man City. Já chci být Barcelona. Dělej. To tam není, no tak já budu černý. Tak a jaký dáme hřiště? Bez toho. Dáme na Vietnamce. Jestli, jo. Jo, ok. Takže nejdřív začneme tímhle. Můžeš. Ne. Myš. To se nepočítá. To počítá, ta hra počítá všechno. Kom. A ne. Střílím. Střela. A přes bránu. Oh shit man, I am boss. Tomik je mě běží, překopává, nepřekopá. Musí ho překopnout, nepřekopnout. Kousek. A kurva. Pičo. Dobře. Jo, teda, chtěl jsem říct, bičo. Ne, to co jsem řekl. Takže střílíme, překopneme ho. Jo, go. To, já jsem ale dobrý donkář. Poslední. Ne. A taky dobrý střelec, jako normální při fotbalu, vidíš? Jsi brankář, vole. Už ne. Já vím. Čum na to, vole, teď je to moje vítězství. Go! Ne, ty jsi čum. Nebyl. Takže hrajeme znova, dáme si to ještě jednou. Vyhrál. A potom si dáme činčonga. Potom si dáme tam... Takže já tu úplně nečekám. Kokote. Go! Ty černý běhají pomalu. Wow. Jo. To vůbec nečekal. Jo, šušma. To taky vůbec nečekal. Tohle taky vůbec nečekal jsem. Teď neví vůbec co. Jsem brankář první třídy. Co věcí? Střela. Nabíhá si. Go! Jesličky. Teda gajdy. Nemám tě rád. Ne. Taky ne. Jo, na hlavičce si. No vole. A to jsem nekopal. Je to vole. Jo. Teda, bučko. Konec. Dáme si teď jenom. Ne, počkej, třetí rozhodující, vole. Kdo Tak vyhne? jo, třetí rozhodující. Protože to je 1-1. Tak takový kuchl. Já jsem dobrý kuchař. Ty jo, dobrý. Úplně na prd. Takže. Ne. No, dobrý. To jsi nečekal. Išmejde. Do pytle. Jak Messi. Teda jak Ronaldo. Běžím. Ne. Jo. To ještě není zdaleka všechno. Ale je. Tak se hovna to chytil. Ne, tak nechytil. Ježišmarja. Už jsem se, že to přestřelil. Tak to jsem prostě já. Ty kráso. Co to je? No je to proti mně. Ty. Ne. Na jistotu. Vstává se. Proč to jde k tobě? Já chci, aby to šlo ke mně. Ještě jednou. Ježiš, ale už dáme činčonga, ne? Jo. Nebo něco takovýho. Překopnout a dřevno. Třeba břevno, pardon. Břevno. Skoro jsem to chytil, skoro. To uznej.
Jo. Tak se čum na Petra Čecha střílej. Tak se čum. To je úplně... A skoro jsem to měl, že jo. To nechal. To bylo schválně. A zase umím lepší stříleč. Ale to, co jsem udělal na začátku, to bylo schválně, víš co? Jaký jsem super brankář. Jako ty. To vidím, no. Takový hlavičky. Doříďa. Kolik to je? 3-2 pro mě. A jo, tamhle to je do. Jo, konec. Konec, vyhrál jsem. Ne, už nedávej. Jo. Dáme se two player. A dáme si... Boyfriend. Tohle. Jo. Oh shit. To je hrozný. Ty. Goal! To je pomalej černoch tohleto. Už nechci být černý. Já nikdy nechtěl být černý. Ty kráso. Na téhle mapce se mi nějak daří. Prošťoukám ti to zadkem. Ne. Co? No homo. No homo. Hashtag no homo. Jo. Ale chytil jsem to, vykral jsem to. Ako. Jo. No. Ale do tvý to mělo být koho. A co to? Kous se na téhle mapě daří. No zatím tobě, ale počkej. Ještě počkej. No Oh. Teď už nebudu dělat nic. 10 sekund. Dořiďte! Ne! Vidíš, hraješ líp. Jo. Jo, počítal se ještě. Ty už 4-3, jo. Tak dáme ještě jinou mapu. Vedle už nahráváme. Už 7 minut. Aha. Jak jsme se to zažrali. Já bych řekl, že tak během 9. minuty dáme ten hokej, ne? Nebo tam... Mohli bychom, no, tak ne. Víš proč? Proč? Já ti to potom Jo. řeknu. Vím, no. Protože já se klidně přiznám, nemám koupený Bandicam. Já taky ne. To snestíhá. Proč ten negr skáče? Teda nugr. Nugeta. Nugr je lepší, ten takový nanu, který strčíš celý do pusy. Vole, 1-1, ty jsi mi dal góla, že o tom nevím. Že jsi to cheatnul, vole. Čum na to, vole, takhle, to je cheating, vole. Čum, jak to chytím. Brutal. Brutal, krutal, animál. Porno. Porno. Hentai. Fekal. Oriči. Steam. A co ještě, počkat, já si na něco vzpomenu. Jaký Steam, vole. Hádej. Taková tahle ikonka. Jo, tohle, no, tamhle ta dole. Steam. Tak 3krát zase. Ne, tak ne. Já už bych dal ten hokej. Ještě jednou. Dobře. Co ti to dám dát, víš? Presi, koukej. Ty vole, dobře. Dobře, ani nevím, jak se to dává. Dobře, já. Dobře. Já jsem vystřelil, ani jsem nechtěl. Bumbac, dořiď, jo, to jsi nečekal, co? To jsi nečekal? Ups. Oh je, to bych chtěl zpomalený záběr. A tak tam Já zapomněl skočit. Já ten negr, nugr skočí, zapomněl. Shit, ty krás. Wow, tak teď si to fečím. Ty víš, co to je za slova? Tvoje porno. Netočím. Ne, já jo. Gay, fekal, Kámo, ty jsi... Gay, fekal, ora, Uklidni se. To nejsou zprostý slova. Já vím, nejsou. No, to ne... 5-4, čum, a poslední. Už nedá. No, tak ne. Takže, teď se asi budeme na hokej nebo na basketbal, ono je to jedno, na oboje. A ještě na tenis, myslím. No, něco takového. Něco z toho není pro 2, myslím, že ten ten basket. Ten tenis. Jo, ten tenis. Takže střih, takže už natáčíme další video, počkej to myš. Nepůjčím, já si to, takže já si teď zvolím, nechci. Tady je Blonďa. Nechci, ten se mi nelíbí, ne. Jo, tohle nasranýho.
To? Jo. Ten tě vystihuje. Šířku. Tenhle taky. Ej, ale tohle jsi fakt celý ty. Vystihuje tebe, no. Nevystihuje tenhle. Dobrý. Tak dáme jaký, no, nech tohle zatím. Dáme first to 7 gól. Třeba. To je lepší. Ty to vůbec nerozumíš. Já rozumím. Ok, mám to. Dej mi space start. Takže. Jsem tě přetáhl holí. A máš hej, ty jsi hajzl. Své světlo si budu bránit. Takže Tomik běží. Překopává. Jo. Tyhle, to byla klička. Jo. Nemáš světlo! A rozbil světlo. A dám ti z toho góla, tak ne. Ty krásu. A po druhý světlo, ty šmejde. Do řitě, vole. Jo, Tomik běží a dává gól. Běží? Při si běhá. Jo, Tomik. Jak to mám říkat, vole, Tomik letí. Tomik bruslí. Bylo by lepší, kdybys neříkal ní. Jo, to bude gól, má už to vidím. Jo, máš pravdu, já si taky myslím. Shit, oh man. Oj, a skoro, no ne. Já nejsem. To bys nemohl chytit, tam nedoskočíš teď. Na volej a já jsem to stejně netrefil. Přetáhnu tě, ty bečko sádl. Jo, no počkej, to bylo na mě? Jo. No já mám zlomenou hůl, vole. Teda kokosy. Nemám zlomený, teda bohol. Hej, co to je? Nějaký pružnej půl. To je Viagra? Aha, tak vypadá to. Nějaký skákavej, vole. Dobře tě, ale... To byl luxus. Jo, gól! Hovno, ty tam nebyl, vole, ty se ho vyhlavičkoval. A ticho buď, bičů. Ježišmarja. Buď bičů. Jdi do bičí. Ale to nebyl gol, to chce zpomalený záběr. A přiblížení. Dobře, obraný zákrok. Dobře, obraný. Ano, dobře, obraný zákrok, jo. Co to je za borca? Já? Ten blonďák bez zubů. Hej, ale to mě vystihuje. Já taky nemám šupe. Aha, takhle. A klepíš, ty to naklepnu a dává gól. Ten Rosický je... Ne, počkej. Ten Rosický je rasista. Rosický je jak holky. Ne, Rosický je jak nějaká holka. Nedá a nedá. To říkal Božák, když komentoval fotbal. A já mám furt zlomenou kládu. A už mi dorostla. Dobře si to dělám. Jo, gól. Co si tady děláš, prosím tě? Je to 5-4. Nevypadá to, že by si tady něco dělal. Do pič. Tohle je za moje světlo. No. Rozbiju ti ještě tvoje. Jenomže to už je rozbitý, už dám. Gól. To nebyl gól. Lavička platí všechno. Rozhodčí. Ty kruvo. To chce rozhodčího zavolat, aby zavolal tomu pánovi. Rozhodčímu. A to zavolá většímu rozhodčímu. Ne! Co jsem komu dořitě projet? Jo, ti tam... Ne, jsem Oj, nebyl, ano. Teď přímo souhlasím s rozhodčím. Si je střábí oko. Do piči. Jo. Do biči. Dobrý, tak hrem. Ale achievement, vole. Achievement unlock, dáme si třeba... A já si nechám nasranýho, co ty? Jo, dobrý. Já si nechám bez zubáčka. To je drsný jméno bez zubáček. Jo! Hej, ty šumajde. To je cenější než go... Proč to skáče? Vody puky skákají takhle. Jede po zemi a najednou skočí. Tohle máš za světlo, vole. A co? Tohle. Ten tvůj gol, co ti tam teď přijde. Ne, já se zpomalil, jo. Ten puk je nějaký rychlej. Gol! Co to bylo? Já jsem vypal a ten traktůrek si tam teleportoval. To nebyl traktůrek, víš co to bylo? Traktůrek? Ne, to byla taková ta... Sekačka.
traktůrek. Oh! To je, já bych řekl, že mám nejlepší góly v téhle hře na světě. Čum na to. Ten tam byl, vole. A mě to bylo předtím. Ne! Ne! Jo! Dobře se dělal strčil. Stejně jsem si ho tam dal sám. Ježíš to, ježíš, hele přede mnou je nějaký puk, ježíš to si ty, aha. Máš zlomenýho pindio, teda hůl. A jo? Ne! Proč to mám v nose? To je jak když šňupeš něco, vole. Jo no. Ještě ten zelený to. Mana! Profík! Ty si podívej na ty moje góly, jo. Na tohle? Na tohle. Na tenhle tvůj gol, to bylo tvůj brány. Ne, na tenhle. Ty král, a byl by to pěkný gól. Byl, ale... Ne! Proč ta bečka sádla skákala, kurva, bolí mě oko? Nebreč. No nemůžu brečet, když mě bolí oko, vole. To byl gól. Kolik to je? 3-3? Pěkně vyrazil, pěkně vyrazil. Ne, už ne. Já jsem si pěkně vyrazil. Ale kámo, ten letěl tobě, vole. Takovou rychlost. Jo, I'm boss. Boss, vole. I'm boaster. Toaster. Ty už to nepij ani chlazení. Ani řetěný, jak bych řekl. Jeden hodný pán je free. Jeď ty půlčku. Do pitbullčku. Ty pitbulle jeden. Já mám rád pitbully osobně. Vůbec se nenávidím. Je, úplně miluje, že v policii. Jo. Ne. Na talíři. To si věříš. Zkus to nám. Ha? Zkus to, no. Ha? Klepiš! Rána gól! Proč skáču? Oh! Dobré, jsem ti ho tam šoupnul. Ježišmarja, co to je za Jo, zase jsem vyhrál. Za pokož. A ještě jednu hru. Nedáme si basketbal? Ne, ještě jednu hru a pak basket. Dej tam kouli. Tak jo, velkou pěknou. Co se mi dařilo s tímhle, ale... Ta koule nám překrývá výsledky. Co jsi to tam dal? Pěkná rána, pěkná. Ne, jo. Světlo, ty hajzla. Já to světlo. Cože? Ty se nerozpěl. Gól. Hele, ale blikáme. Jo, protože jsem dělal góla. Já vím. Vidíš, moje světlo nedostaneš. A furt jsem ti Ne! Mě ta hra má... Ne, to jsem já! Prý mě ta hra má ráda. Ty vole, čurna, to já jsem v bráně. Jo, ty si koukat. Hele, už můžu. Je těsný, že jsi měl úplně prázdno. Kurva. Ňa. Co pak? Kurvňa. Ne! Mě ta hra má ráda, vidíš. Tak ne. 4-0. Takže to 4-0. Jenom ty silovka, že? Pium. Ale. To nedáš. Já bych nemůžeš vystřelit. Jo, no, když to překop. No, přestřelil. Ty už to vážně. Ježiš, hele. Lol. Ty vole. Co to je, když to nestřelilo? Profík. A do světla. Ty pro mě ceníš. Bum. Když jsem to netrefil tou holkou. Aha, já jsem strašně velký. Hele, přede mnou je nějaký puk. Jo, to seš ty, pardon. Jak ti to přeskočilo, vole. Dobré. To chytím. Teď se dobře. Lol, kámo. Co ty jsi? Zalezu do brány. Ach jo. Byl by to krásný. Kapiš! Ty jsi mi trefil hlavu, teda mě ne, ale... Ne, ty blbá hlava, to jsi měla chytit! A fakt myslel, že to... Čím, jak mi to tam dá? To je kráva, vole. No proto, hele, a na volej a bum ho tam. Ty jsi blbá hlava, viď? Jo, vidíš, je to se... Takže zase se nám to vyplo, omlouváme se, protože došel čas. Ty jak to střílil. Jo, to je můj, ne, to není můj. Hej, dáme duel.
What? Byl tam gól. Nezapřišlo. Ale měl. Já jsem si to vůbec nevšiml, ale. Oh shit. Oh shit. Jo, dobré. Vidíš, vole, veci 6-0. Teda. Bole. Oho, je. 6-6, ještě naděje, že to vyhraješ. Neměl jsem před chvilkou 6-4. Teda 6, neměl jsem 6. No to je jedno. Každopádně jsem ti doho. Jo! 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 Je basket. Jeden basket. Počkej, dá náhodně. Ne, nic, dej to tam to, bez toho, když je to basket, že jo? Náhodně nekoukáme. No, tohle tam nechá. OK, takže já si beru tohohle fréra, ne. Jo, nech si to. Ten se mi nejvíc podobá. Jo, to je tvoje A představa. ty si bereš... Pardon. Hej, tam jiný není? Je, a nějakou to moc nefunguje. Jo, je. Hele, ten mě taky vystihuje. Jo, tenhle mě vystihuje, kámo. A počkej. Dej 7. Jo. Nebo do kolika to je jo, 15. Tak to máš jo, za to máš za 3 a takhle. Jo. Tak paříme. Já dávám přes celý hřiště. Já taky. Pečkem. Je to pečkem, ne? Jo. Je to pečko. Je to péčko. Je to moje. Tom. Aha, ono se to dává takhle horem. Já na tebe skočím, díky. Uhni. Ty jsi mi skočil na ruku, ty kokos. Šup ho tam, šupnu ti ho. Ty Do krás. pusy. Nedáš. Hej, dobrá obehrávka. Proč jsi zmenšil zase? My všichni víme, že máš rád malý věci, ale nemusíš zmenšil. Oh shit, to byl jump. Já o tom umím. Tak si čum. Ne! Viděl jsi ten jump, Pardon? Viděl jsi ten jump? To je za 3. Jo. Představ. Jsi socka. Já? Jo. Já se to nemůžu. Umím hrát basket. Čum, jak se to dělá, vole. Dobře. Se to učí, ale ode mě rovnou. Hej, a počkej, skoč mi na rukavici. Skoč mi na rukavici. Je, já tě plácnu po zadku. Ne, to nemám rád. Juhu. Jdi pryč. Kámo, já už jsem myslel, že to dávám takový rány já. Ne, to je pružnej míč. Aha. A máš zlomenou packu. Ještě mě to nevadí. Jo, Jumbos, to je 6. Tak já nemůžu za to, že hraješ každý den tohle. Já? Ne, ale byl můj. Za 2. Jo, za 2, protože jsem si ho dal já ze svípu. Při basketu se asi nedávají vlastně akci normálně, co? To mám vypočítaný, prosím tě, co? Ty jsi hej. zmrazil. Já? Dobrý, dík, bacha. Vypadni už. Ne, já jsem zmrazil ve vzduchu. Mě neodtlačíš, to tam nešoupneš, čum na to. To mě vůbec nevadí. Počkej. Ty vlastně při basketu dávat koš vozem, nebo jakože platí to? Já nevím. Co je to deathmatch, jako těžký, ne nějak, nebo... No, mrtvej. No tak ne asi, ale to nedává... Hej, to si děláš prdel. Hej, ty máš úplnou smůlu. Jo, a já úplný štěstí. Hele, vyhrál jsem, no ještě ne. Ještě ne. Hrál jsem přes do 15. Nedáš, tak jo. Hustý, ty jsi dal za 3. 3. Jak to, že máš 5? Jo, já jsem si dal ten vlastně. Zvedni mi ho ze země. Nepošli to sem pode mě, na ten. Zvedni mi ho ze země, pošli ho sem pode mě. Jo. Ne, Jo. ten byl ale můj. Za 2 je to 7, ještě to můžu dorovnat všechno. Nic nedorovnáš. A to skoro vůbec nehrál. No vůbec. No já taky ne. Já to hrál jednou v životě. Jo. Jenom 9. Počkej, za chvilku bude říkat jenom 15. No. Pro mě. Ne, co to je? Víš co, já ti ho tam skoro dám a on tam spadne. To si děláš. Jo. Ty jsi kokos. Co za chvilku freeze i sám.
Já, to je pro tebe ještě. A vypnula se ti kamera, nahrával. Ježiši, ne! A kvůli 2 věcem. Takže asi nás nevidíte teď právě. No právě, že ne. Nebo možná jsem nahrával, ale jo, nahrával. Ale ono už se to... Tak počkej. Já nechci být malinký. To ke mně nesedí vůbec malinký. Dík. Takže ještě nás chvilku neuvidíte, ale za chvilku už to bude. Už to bude, už půjde. Jo, díky, no tak ne. Je to tam. Ne, není. Ale to bylo nahrávat. Lagi odešel, počkejte, já vám tohle ukážu. No. Takže tohle si beru domů a... No určitě. No to jo. No. Takže my se s váma loučíme, asi tohle bude konec videa. Mějte se moc hezky. Užívejte prázdniny. Polivte mi říčku. Ne. Jo, užívejte si prázdniny, nebuďte vypařenci jako my, sedět za kompem každý den, pořád spolu, skoro. Úplně každý někde jinde. Takže si užijte prázdniny, mějte se hezky. A dejte like za to, že jsem přijel 8 km za tímhle vocasem. Nejezdíš 800 metrů? Ne, 800 km a jo. To si zaslouží like na mé